Milé dámy, vážení pánové, vítám vás opět ve videu na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu. No a mám tady dneska zase výborného hosta, je to europoslanec SPD, pan doktor Ivan David. No a přineseme vám další aktuality z Evropského parlamentu a myslím, že mnozí z vás budete zase zírat. Samozřejmě ne pozitivně. Tak zaprvé, Evropská unie zavádí novou daň, která se projeví ve zdražení zboží pro občany Evropské unie, to znamená i pro nás v České republice. Druhým tématem dnešního videa bude, že Evropská unie přijala, respektive Evropský parlament, přijal deklaraci o pozitivní diskriminaci. No a budete zase koukat, na co mají čas vymýšlet, místo aby se věnovali pozitivní práci pro občany. A třetím dnešním tématem bude, že Evropská unie chce zakázat chemické látky, aniž by byla prokázána jejich škodlivost. Tak, pane doktore, Evropská unie zavádí novou daň, která se projeví ve zdražení zboží pro lidi, tak můžete nám říct podrobnosti? No, je to jedna ze série snah o takzvaný vlastní příjem, což je lživé označení. Jedná se o to, že Evropská komise se snaží vytáhnout z členských zemí další peníze, a to tak, že členské země budou muset povinně vybírat a příjemcem bude tedy rovnou Evropská komise nebo orgány Evropské unie, které budou rozdělovat a navíc se budou rozdělovat na často velmi pochybné účely, jako je takzvaný zelený úděl, což zase zní hezky, protože všichni máme rádi přírodu, ale ve skutečnosti se jedná o sérii naprosto bizarních opatření, které nás všechny poškodí a přírodě nepomohou. Takže hlavním principem má být takzvané uhlíkové clo, kdy firmy, které vyrábějí zboží, při jehož výrobě dochází k vypouštění kysličníku uhličitého, tak mají platit za to, že poškozují přírodu tímhle způsobem. To samo o sobě je pochybné, ale to teď nebudeme se tím zabývat. Na to budeme mít speciální panelovou diskusi, ale jde o to, že ty firmy samozřejmě ty zvýšené náklady za placení cla promítnou do cen zboží, takže to nakonec zaplatí spotřebitelé. Jedná se především o energeticky náročné výrobky a samozřejmě to povede o snahu tyto výroby převést do zahraničí. S tím je souvisí snaha tedy přinutit i zahraniční výrobce, aby na hranicích Evropské unie platili zvýšené clo, ale s tím by musela souhlasit Světová obchodní organizace, WTO, což je zcela nepravděpodobné, že by k něčemu takovému došlo. Neumíme si představit, že Čína by přistoupila na to, že bude platit uhlíkovou daň a hlasovala proto ve Světové obchodní organizaci, kde všechny státy mají právo veta, které jsou členy. Čili celé je to naprosto bizarní a pro tento návrh hlasovali zástupci KDU, ČSL, TOP 09, STAN a zástupci ANO. Piráti se zdrželi, ačkoliv frakce Zelených je iniciátorem těchto návrhů. Zdrželi se zřejmě proto, že ten návrh se jim pořád ještě zdá málo ambiciozní, jak oni říkají, čili nejsou s ním dostatečně spokojeni, chtěli by něco tvrdšího. Takže to je první bod, ke kterému jsme se dnes chtěli vyjádřit. Tak, druhým tématem je ta deklarace Evropského parlamentu o pozitivní diskriminaci. Pane doktore, tak nám to přibližte, prosím vás. Existuje celá řada takzvaných iniciativních zpráv a návrhů, které na první pohled vypadají hezky a snaží se upozorňovat na různé problémy ve společnosti, ale ty návrhy, které přinášejí, nebo ta prohlášení směrem členským státům, jsou často neaplikovatelná nebo bizarní. V tomto případě jde vlastně o to donutit zaměstnavatele, aby zaměstnávali i
občany, kteří nejsou schopni podávat dostatečný pracovní výkon. Samozřejmě, že třeba brát ohled na občany, kteří jsou těžce zdravotně postižení. Ta zpráva si stěžuje na to, že oni pracují v chráněných dílnách, kde nejsou takové nároky, no ale jestliže oni nemohou soutěžit s výkony jiných zaměstnanců a současně se trvá na tom, že mají mít stejné příjmy, tak to asi společnost nebude vnímat jako pozitivní a jako rovnoprávné. Já tento návrh tedy pokládám za pokrytecký, protože podobné návrhy existují již nejméně 20 let a prakticky se nedosahuje pokroku. Představa je taková, že ti občané, kteří jsou znevýhodněni na trhu práce, jsou také izolováni a jsou chudší, mají nižší příjmy a tomu by měl ten návrh zabránit. Taková deklarace zní například: chceme společnost, kde budou osoby se zdravotním postižením užitečné, proti tomu nic nemáme a víme, že jednotlivé firmy jsou povinny v jistém procentu zaměstnávat osoby se sníženou pracovní schopností a nebo odebírat zboží z firm, které zaměstnávají takové osoby. Ale tady se konstatuje, to znamená, že uznáme, jak talentovaní tito lidé jsou a jak tvrdě pracují. Samozřejmě jsem psychiatr, vím, jak někteří ti zdravotně postižení to mají těžké, aby vůbec byli schopni dělat nějakou užitečnou práci, jak málo je pro to příležitostí, ale je potřeba si uvědomit, že proto musí mít specifické podmínky a nelze prostě navrhovat taková opatření, která by vlastně postihla celou společnost. Ty takzvané inkluzivní podniky, které mají přizpůsobovat pracovní náplň, to znamená, kdo nestačí, tak má mít nižší normy a tak dále. Při stejných příjmech práce má být flexibilní. Tak to všechno jsou věci, které vypadají líbivě, ale v praxi jsou těžko dosažitelné. Pokud jsou firmy samozřejmě soukromé, tak se budou snažit tomu bránit. Čili já ani tak nemám vůbec nic proti zaměstnávání osob se sníženou pracovní schopností. Naopak, vím, jak je to důležité v resocializaci například do duševně nemocných, ale nelze to dělat touto formou, takto pokriticky, s tím, že se předem ví, že těch cílů nebude dosaženo. Pro ten návrh zase hlasovali zástupci KDU-ČSL s výjimkou poslankyně Šojdrové, TOP 09, STAN, Piráti, paní poslankyně Konečná z KSČM a poslanci za ANO. No, tak a pojďme dnešnímu třetímu tématu. A to je, že Evropská unie chce zakázat chemické látky, aniž by byla prokázána jejich škodlivost. Ono to zní tak jako možná nemoc zajímavě, ale to ve skutečnosti je docela zajímavé téma, je proto ho taky zmíníme v dnešním videu. Ano, je to zase iniciativa frakce zelených především a socialistů v Evropském parlamentu, kdy se argumentuje takzvanou předběžnou opatrností. Jednotlivé chemické látky jsou podrobovány zkoušení, nakolik jsou nebezpečné, nakolik jejich užívání může ohrozit jiné lidi nebo jiné organismy. A je na to termín 2 roky. Ale těmto aktivistům se ta doba zdá příliš dlouhá. Víme, jak je to obtížné, náročné a nákladné, jak si zkoušet toxicitu látek. A proto se snaží zakazovat chemické látky prostě předem, dříve než je prokázána jejich nebezpečnost. Důsledky jsou závažné prostě proto, že tyto chemické látky jsou používány k ochraně rostlin. A pokud nejsou používány, pak samozřejmě podstatně klesají výnosy v zemědělství a tím se tedy prodražuje produkce a usnadňuje to tedy dovozy z třetích zemí, kde se samozřejmě používají chemické prostředky,
které jsou v Evropské unii zakázány, a to v masovém měřítku, ale to nevadí, protože to není předmětem důkladné kontroly. Tak, takže to byly dnešní aktuality z Evropského parlamentu. Já bych vás chtěl znovu pozvat na web pana doktora Ivana Davida, který mnozí z vás sledujete a znáte ho. Je to www.novarepublika.cz. Já vám chci poděkovat za ty výborné informace, které na ten web dáváte, protože mě mile překvapuje, že to slyším i od lidí zvenčí, do kterých bych to ani neřekl, že sledují váš web a oni ho opravdu sledují, takže odvádíte vynikající práci. Zároveň musím ještě zmínit jednu věc, protože se nám blíží klíčové volby do poslanecké sněmovny, které budou v říjnu, a jak víte, tak hnutí SPD stoupají preference, máme stabilně přes 10%. A samozřejmě to hnedka přináší ty útoky na SPD, že prý jsme dezinformátoři a já nevím, co ještě. Já když jsem viděl tuhle nějaký článek, kde se hovořilo i o vás, tak tam není žádný důkaz. Jenom to je opět plivnutí, zoufalé předvolební plivnutí. Takže je to prostě tím, že jako jediní a vy konkrétně, co se týče těch informací z Evropského parlamentu, ale i my, informujeme na základě konkrétních čísel usnesení. Všechno, co říkáme, jsou ty čísla těch usnesení, čísla toho, kde se to projednávalo v Evropském parlamentu. A všechno je podloženo písemně. No a to zrovna přesto se tady snaží z vás, pane doktore, ale i z nás udělat nějaké dezinformátory. No a kdo to vždycky dělá? Je to třeba nezisková organizace Evropské hodnoty se jmenuje. No to je ten, jak tam pracuje, nebo jaký vede ten gay pornoherec Jakub Janda. Tato nezisková organizace je placená organizacemi napojenými na George Soroše, Evropskou unii je přímo placená a tak dále. To znamená, víme, odkud vítr vane. Údajně i ministerstvem zahraničních věcí. Ano, i ministerstvem zahraničí českým, které vede ČSSD, ministr Petříček. Takže je tedy, a teďka už víte, když vždycky citujou tuhletu organizaci třeba v pořadu Newsroom ČT24, tak jak je to celý vlastně taková manipulace, včetně té České televize, protože protinázoru tam nezazní, aby se tady zeptali například pana doktora vysílání minulý týden v tom Newsroomu, a vždycky je tam jenom nějaké plivnutí, takže chtěl jsem jenom říci, že my budeme samozřejmě pokračovat v tom podávání informací, podávání podložených informací. My se samozřejmě nevzdáme, protože já vím, že se to tomu mainstreamu nelíbí, protože ten je vždycky probruselský a je protivlastenecký. My se samozřejmě nedáme, dál půjdeme za naším programem. No a já vám samozřejmě musím poděkovat za tu podporu, kterou nám dáváte. Mimochodem, co se týče právě těchto manipulativních článků, tak v čele je i třeba ten server Seznam zprávy, ten je podle mého názoru absolutně nedůvěryhodný. Jsou to samozřejmě i další takové ty servery, když se ale podíváte blíž třeba, kým jsou placení, ono je to dohledatelné, tak většinou je to třeba to Open Fund Society, což je přesně ta neziskovka George Soroše nebo George Soroše, nevím, jak se to teďka přesně čte, protože je to původem Maďar, zároveň žije v Americe, takže George nebo George, to přesně nevíme. Takže, pane doktore, děkuju moc, těším se s vámi zase na další videa a že budete dál odvážně podávat informace o tom, co se ve skutečnosti děje. Mějte se hezky, držme spolu a co vám všem daří. Já bych tomu ještě poznamenal, že ti, kteří nás kritizují za dezinformace, často sdělují, že neuvádíme zdroje nebo že ty zdroje jsou nevěrohodné, aniž by uváděli, v čem ty informace jsou vlastně nepravdivé. To se nikdy nedovíme, ale oni uvádějí, jaké zdroje. Jo, jsou to tedy ty evropské hodnoty vámi zmíněné, Podivín, Jan Cempr, Bob Kartous a jeho čeští elfové. To jsou jejich zdroje, které zase něco tvrdí a nic nedokládají, čili je to čistá manipulace a dezinformátoři jsou oni, nebojíme se to říct, ano. Je to prostě skutečnost. Je to tak. Takže mějte se hezky a držme spolu, ať se vám daří. Děkuju, pane doktore. Děkuju.